Postavili jsme tu nejluxusnější tajnou herní sklíž na veřejnosti. Takže si chceš vidět, jestli nás dokázal někdo objevit, tak se dívej až do konce. Tak jo, lidi, už tady máme skoro všechny potřebné věci. Máme tady tyhle ty dvě popelnice, jednu žlutou a zelenou, který vypadají fakt krásně. A mezi nima máme tuhle tu trubku, s kterou propojíme obě dvě ty popelnice, ať si tam spolu můžeme třeba povídat. Myslím si, že to bude vypadat fakt luxusně. Kluci, na tohle se fakt těším. Hlavně je tady docela dost místa, takže se sem určitě vejdeme, ale měli bychom to tady vytunit. No to máš pravdu, Domčo, a co kdyby se trošku projel? Myslím si, že zábavy už stačí a jdeme makat. No lidi, já si myslím, že dneska to bude ještě hodně zajímavý. Dokonce vzal jsem sebou ještě nějaký věci, které se nám pro práci budou hodit. Například barvy, štětce, šrouby a tak dále. Dokonce mám tady i tyhle ty ochranné brýle. A napadlo mě, že rovnou vevnitř bychom z těchto kontejnerů mohli udělat tajný herní doupě. Protože si myslím, že se tam možná chvílema budeme nudit. No uvidíme, takže rovnou můžeme začít tyhle kontejnery zevnitř barvit na bílo. Tak jo, lidi! Popelnice už máme hotový! Čo, Domčo, chybí tam ještě vytunění zevnitř! Tady máš tenhle ten obrovský fizi šopu! Tyhle ty dva poštářky z fizi šopu! Nějaký mňaminky! A ještě spousta fizi drinků, ty si nám dej taky! A nakonec tam dáme i tuhle tu kytičku, až je to tam trošičku hezčí. V týhletý popelnice bude taková jídelna lomeno ložnice. A já si myslím, že bys mohl jít do tý zelený a to uděláme totálně herní. PlayStation, super, to bude moc na orýsky, ať si to máte s čím maslit. Tady další obrázek na výstavku. Tady máš ještě telku, ať můžeš hrát na to PlayStation. Tak už dám se. Tak jednu akustickou pěnu ti tam hodím a nesmět zapomenout. Ovladač tady máš, ale napadlo mě, že když někdo ty popelnice otevře, tak vás hned uvidí. Takže bych mohl něco vymyslet, aby jsme to zamaskovali. Lidi, tak to jsem fakt zvědavý, co by ti napadlo, protože jestli jeho nápad je hodit sem odpadky, tak si myslím, že se sem rozhodně nevejdeme. A hlavně nevím, jakým způsobem bychom tady potom měli dýchat, no uvidíme. Co ty, Domčo, vejdeš se sem? No moc ne, je tu málo prostoru, ale s Boriskem máme docela žízeň, takže by si nám mohl podat nějaký fizzy drink. Jo, to bych mohl, no je jich tady docela dost, tak tady máš jeden a druhej. Super, děkujeme. Výborně, no jídla a pití Vítě vzal dost, takže si myslím, že o to nouze nebude, ale jsem zvědavý, jak dlouho tady vydržíme. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak běžte dolů a klikněte natačit kolejku a pojďme tady na takových 50 tisíc a my příště vymyslíme zase další takovýhle herní doupě. Lidi, zabralo mi to docela dost času, protože jsem scháněl pytle na odpadky, které jsou úplně plný a skoro všechny jsem je využil na tohle, abych zamaskoval tu prostřední trubku. Ale ještě nějaký jsem si nechal, protože jsem vymyslel, že na té popelnici bude tohleto falešný víko. Tak snad jsem to vyměřil dobře a nějak se to nepropadne. Jo, super, tak jo, dáme tam ty pytle na odpadky. Takhle, stačí jenom takhle dva, protože tu popelnici zavřem. A teď to vypadá, jakože je úplně červená. A můžeme jít rovnou na tu druhou. No Víťo, hlavně doufám, že do těch pytlů si nehodil žádný zkažený vajíčka, protože by to tu smrdělo. O, samozřejmě, Domče, dal jsem tam jenom voňavý věci a navonil jsem to voňavkou. No dobrá, já ti budu věřit, ale lidi, protože tu bude tma, tak jsme si sem vzali tyhle ty světýlka, aby to tu krásně svítilo, takže Víťo, pojď mě zavřít a já to jdu pěkně nalepit. Wow, lidi, sledujte, u Domči to totálně září, no je vidět, že tam má pořádný herní doupě a hlavně tam má PlayStation, trošku mu ho závidím. No Fizi, pokud seš taky PlayStation, tak ti stačí zakoupit Fizi drink v každé večerce. Oh, to je pravda lidi, to i vy, stačí když naskenujete QR kód, opíšete kód, který je dole a můžete ho vyhrát, a nebo například můžete vyhrát dovolenou s náma v Dubaji, tak rozhodně zkuste štěstí a kupte si Fizi drink. No a já si myslím, že už to tady máme dostatečně vytuněný, takže teďkon bychom měli poprosit Víťu, aby nás přesunul, zavoláme Humimu a Anetce a uvidíme, jestli nás někde ve městě najdou. Takže jsme našli uprostřed města místo, kde nás Víťa pěkně zamaskoval. Zavolali jsme Anetce a Humimu a ukázali jim mapu, kde nás mají hledat a nechali jim na to hodinu. No, tak uvidíme, jak si povedou. Tak společně s Anetkou se právě nacházíme v lokalitě, kterou nám Fizi poslal a jsme přesně ve prostřed. No a Fizi s Domčou říkali, že se nenechází v žádných budou.
budovách, takže se budeme muset prohlédnout hlavně venkovní okolí, třeba nějaký keře. A kouknu i nahoru na stromy, tak nasazuju brýle a vydáme se teď třeba tímhle směrem, jdeme. Lidi, přemístění proběhlo docela hladce, ale zvenku jde totální zima, moc to tady netěsní. Měli jsme si sem vzít nějaký topeň nebo nějakou peřinu, aby jsme se přikryli a bylo by nám teplíčko. No to je pravda, Domčo, máme tady jen dva polštáře a ty nám nepomůžou, jo. Ale teďkon bychom hlavně měli být už potichu. Gumy ale tady nejsou. No tamhle na stromě taky nevidím a celkově si myslím, že dům na stromě by tady nepostavili. No ale aby nám to netrvalo tak dlouho, tak jsem si sem vzal i kamaráda drona. Tak ho jdem odpálit. Tak, teď nám zlítne a prohledáme okolí ze zhora. Tu, a jdeme to prozkoumat. Už letíme. Lidi, vypadá to, že nějakou dobu tady ještě budeme a proto mě napadlo, že bych se sem takhle mohl hezky lehnout. Sledujte, mám tady za sebou polštáře a nohy jsem si natáhl do trubky. Domčo, nevadí ti to? No zatím ne, ale třeba za chvilku bych se chtěl taky natáhnout. No dobrá, tak se když tak vystřídáme. No lidi, jsem zvědavý, jak dlouho tady budeme ještě, protože Anetka a Humy podle mě vůbec netuší, že by nás něco takovýhleho napadlo. Myslím si, že dneska vedeme. Lidičky, to snad ne, proletěl jsem celou tu lokalitu a nikde jsem je neviděl, to snad není ani možný, co ty Anet, viděla jsi no, něco? No, já už fakt nevím, moc času nám nezbývá a já jsem je pořád ještě nenašla, myslím si, že budeme muset hledat ještě dvakrát víc. No, půjdeme se podívat třeba tam na tu stranu, tam jsme ještě nebyli, snad tam někde budou, podle mě jsou pořádně schovaný, třeba no. Někde zakopaný nebo v kanále, fakt nevím, no musíme to prozkoumat. Dron nám moc nepomohl. To teda ne. Co? Nejsou, já už jsem fakt zoufalej, Anetko, musíme něco začít dělat. Ale v nějakým popelně si by feedback mohli. My musíme to prohledat úplně všechno, prostě nemáme na výběr. Lidi, vypadá to, že Humy s Anetkou vůbec netuší, kde jsme, protože už hledají 40 minut a stále nás nevidí. Takže super, no, ale trošku se bojím, že by nás mohli slyšet, protože my slyšíme okolní zvuky z těchto kontejnerů. Možná jsme se měli vzít víc těch akustických pěn a totálně to izolovat, no, ale raději budeme totálně potichu. Ach jo, nikde nic. Ty ale tam jsou garáže. Nevím, jestli se garáž bere jako budova. No Anetko, stejně bych to radši prohledal. Radši jo. No, protože nic jiného nám už nezbývá, tak pojď rychle, jdeme. Podle mapy to ukazuje, že musí být za každou cenu tady. No ale to by museli mít klíče. Cože, to je podezřelý, pojď se podívat, co to je. Co, to je jaký divný. To je hodně divný. To ale čáky. To a tady nějaká trubka. Počkej, pojď to otevřít, pojď to. Co? Tady nějaký falešný dno, počkej, drž. Čau, Anetko, to je hustý, vy jste nás fakt našli. A ještě to tady máme vytuněný, podívejte se. No, vypadá to fakt dobře. Jo. No a kde Fizi? Fizi je vedle, v kuchyňce. Super, tak to znamená, že jsme do hodiny našli. Super, super. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, napište nějaký super komentář, dejte like, odběr a zvoneček, ať už vám nic neuteče. A mějte se hezky, ahoj.